Hezký den, vážení přátelé, zdravíme vás z webu .cz. Dnes na web přibyl nový článek s názvem Životní filozofie, která vám pomůže překonat mnoho těžkých chvil, splínu či frustrace. Správná životní filozofie, správný životní postoj k životu a událostem, které se každému z nás dějí, vám pomůže prožívat více klidný a spokojený život. Existuje určitá životní filozofie, která vám pomůže překonat mnoho těžkých chvil, které čas od času každý z nás zažíváme. Také už se vám stalo něco podobného, jako je toto? Něco se nepovedlo, tak jak jste očekávali? Nebo jste na někoho spolehali, ale daný člověk se nezachoval nakonec tak, jak jste si původně mysleli? Nebo jak jsem říkal? Situace, o které jste si mysleli, že ji máte pod kontrolou, se nakonec vyvrbila zcela jinak? Ano, stává se to. Nevždy všechno vyjde na 100% tak, jak byste si představovali. To je normální. Stejně tak nemůžeme mít pod kontrolou 100% všech věcí, které se kolem nás dějí. V danou chvíli však máte na výběr. Můžete se z vývoje situace začít hroutit, být naštvaní, deprimovaní, frustrovaní nebo cokoliv jiného. Nebo si můžete zachovat chladnou hlavu, být v pohodě a v klidu a navrh toho být ještě vděčný. To, co si zvolíte, bude mít vliv na kvalitu života, který na každodenní úrovni žijete. A jak jistě víte, na své rozhodnutí o tom, jak se zachováte, máte 100% vliv. Životní filozofie něco lepšího se stane. Zdá se to skoro neuvěřitelné a je pravda, že i pro mě se to zpočátku jako neuvěřitelné zdálo. Když se něco nepovede, jak je možné to přejít bez emocí a naprosto v klidu, anebo dokonce ještě navíc cítit vděčnost. To přece nedává smysl. To není normální, říkal jsem si kdysi, možná podobně jako teď vy. Pravdou je, že to smysl dává. Zajména pak, když uvěříte a pochopíte, že všechno, co se nám v životě děje, se děje dokonale. A to i přesto, že se nám zpočátku zdá, že se nepovedlo něco, co jsme opravdu chtěli. V každém případě, když se životní, když se životní filozofie něco lepšího se stane, stane vaší součástí. A vy ji přijmete a budete podle ní žít na každodenní úrovni, stane se mnoho skvělých věcí. Jestliže vás toto téma zajímá více, jestliže chcete žít více klidnější, pohodlnější a, a uspokojenější život, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Přeji vám hezký den a uvidíme se na druhé straně.